děsný, ale začíná mi být. Tohle město mě nesní. Televize, jo. To je televize, to je diamant. To svítí v koutě pokoje a jak si ho otáčíš, tak takový světlo ti hází. To je ďábelský medium, který ti leze do mozku. V koutě barevná televize hřeje. V obrázky barevný se kmitaj, ale hudbu, zvuk si pouštím jiný, svůj vlastní. Televize jako médium, to je pro mě svět. Opravdu jako svět. Je to trochu ta televize jako brainwashing. Televize teď už pro mě není, protože jsem měl jednu starou, ta se rozbila naštěstí a jsem neskoval rád, že už ji na tom piáně nemám, že už ji nemusím poslouchat. Protože jsem slabá povaha, já by na to čuměl sice, ale moc mě to neuspokuje. Jako fenomén. Vypnu zvuk třeba, pustím hudbu. Jo, pustím zvuk a vypnu obraz. Televize je kolos, který tě smaže. Davida, Jirky, Honzy a Filipa. Prostě chlapců, kteří se už na našich televizních obrazovkách zabydleli. Teď mě, vážení diváci, nezbývá nic jiného, než vám popřát ničím nerušený, klidný umělecký zážitek. Takže, kolem, děkujem. Paní Moniko, prosím vás, ještě časový znamení je potřeba. Takže na mě, prosím. Chodím po tom městě, nemám ani na tramvaj, není jak si na místě. Že bych se z toho vyhrabal, učil jsem si pěti stovku a od víčenku k báru jsem jí mezi prstama proměnil možnou páru. Hej, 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 jsem mladý. Začíná mi být, tohle město mě nesní. Připadá mi to děsný. Začíná mi být, tohle město mě nesní. Připadá mi to děsný. Začíná mi být, tohle město mě nesní. Šanci nemám, že se ráno nasnídám, přítele se ozvu, na oběd se ozvu, z hlediska věčnosti jsem plnej blbostí, jsou zpět si eternitatis, hoky, hoky na karbaris. Hej, hej, je to děsný, ale začíná mi být, tohle město
do sebe a budu vzpomínat, že měl jsem kdysi nebe. Někdo už mi nezavolá, někdo už tě nepohladí, všem lidem totiž moje bytost vadí. Hej, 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 jsem mladej. To děsí, ale začínám být. Tohle město, děsí. Tohle město. Napadlo mě tak v podstatě, co tady v podstatě děláme, že když se tam nad tím tak zamyslím, tak pijeme čaj a pivo 4 dny v hotelu a... Najednou se dostaneš do studia, kde vznikne kolem tebe nějaká parabola, se kterou v podstatě nemáš nic společného. Je to, že... režiséři k tvýmu životu používají trpaslíky nebo různé blbosti v bazénu, který bys nikdy nedělal. Je to velmi těžký manipulátor, kterýmu velmi rád podlehneš, protože je to něco, jako kdyby si čet Alenku Říšiju. Já myslím, že mnohdy je to úplně zbytečný snažit se něco zpracovávat, nějakou hudbu. To je úplná zhovadilost. No, nebude to o tom asi, o čem my myslíme, jako všechny klipy se dělají. Moc to nesleduji, jelikož televizi už nemám dost dlouho. A když jsem měl, tak tam fungoval stejně jeden program, ale... Nelíbilo se mi tam nic. A taky mě to naštvalo. Bral jsem to, že jsem to musel dělat. Svý problémy, ale už se to vleče hrozně dlouho. Má svou holku, platinová blondýna s drápkama, celá bílá průsvitná. Když sedí v baru, všichni na ní civy, chlapí posílají dvojky, chodí za ní a chtějí líbat ruce. On jako kdyby tam nebyl, tak jí chodí pro dvojky a oni říkají, no hele vole, fakt teda jako to čumím, ale ty seš, ty jsi... Ty seš celá... Marilyn Monroe, yeah! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe, yeah! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe, yeah! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe! We'll be right back.
sám je do sebe házel o závod, aby vydržel všechny ty pohledy, které jeho milou svlíkali, a byl tam hostitel a ten k ním přišel, vrátil se k němu a řekl mu, hele vole, teda fakt jako ta tvoje, jako normálně, jako vyzvává, tam máš bar napravo, nebo jsou jaký zavě, ale to je jedno, jako o tom se bych se chtěl vidět, ta tvoje, ty vole, fakt, ta tvoje, to je, to je úplná je velmi autobiografická, což možná víš. A vzniklo to za velmi nešťastných okolností. Bohužel se to i vyplnilo, i když to bylo psané v době, kdy nebylo jistý, jestli se to vyplní. To, co tam je, že si dá radši pivo se známým, než aby se tlouk v rezi ke zdi svý hlavy a tak dále. Užívám plný zuby. Je to... Mám ji velmi rád, ale už ji nedokážu zahrát normálně, tak o čem byla Mary Monroe. To je úplná! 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 Mary Monroe, která se stala takovým hitem divným. Celá! Bílá studená přišla mi říct, že všechny moje, nejde mi příští, že všechny moje, nejde mi příští, nás vezmou červen, až se kleknem hlavou proti větru, přijde k nám smrt, přijde k nám smrt. A bílá studená přišla mi říct, že všechny moje, nejde mi příští, že všechny moje, nejde mi příští, nás vezmou čerepu, až si kleknem hlavou proti větru, přijde k nám smrt, přijde k nám smrt. Přichází. Dílá studená vznikla z představy nekonečnosti chlastání mejdanů, dívek a smrti. Taky jsem přitom myslel hodně třeba na milenku Mussoliniho, kterou pověsili hlavou dolů spolu s Mussolinem, když co má milenka dělat s fašismem, nevím. Dílá studená o fotbale teda určitě není, si myslím. To v žádném případě. To je něco jiného. To nemá žádnou souvislost. Bílá a studená trpaslíci, to nemá žádnou souvislost. No, bavím se. Točej, točej. Baví tě to? Nevím, televize je... Není čas, zdá se, je to povrchní hodně. Bílá studená přišla mi říct, že všechny moje, nejde mi příští, že všechny moje, nejde mi příští, nás vezmou čerepu, až si kleknem hlavou proti větru, přijde k nám smrt, přijde k nám smrt. A bílá studená přišla mi říct, že všechny moje, nejde mi příští, že všechny moje, nejde mi příští, nás vezmou čerepu, až si kleknem hlavou proti větru, přijde k nám smrt, přijde k nám smrt. Přichází,
Komedie. Vojáci, to není sen, to jsou psí vojáci. Chytáme se za hlavu,
Začátku vrženej do světa, upletu si oprátku, bez konce a začátku. Jsem nějakej samotnej, koženej ničema, bez konce a začátku, duše blbá zničená. Yes! Každá se dá zpracovat špatně, ale... Necítím vůbec nic. V tomhle tom nevidím žádnou spojitost. To jsou paradoxy života. Dál bych to zatím nerozváděl. Mám rád Filipa, mám rád Honzu, mám rád Jirku, mám rád Davida, ale kluci, ty mi pijou krev! Thank you.
přijdu ráno domů, sednu si a zapnu televizi. Venku chodí krásný holky, začíná novej den. No jo, ale co dělat, chce se mi spát. Občas se osprchuju, zatopím v kamnech. Holky se mi dívají do oken, z televize se na mě taky dívej. No jo, ale co dělat, chce se mi spát. Jednou mi jedna řekla, že vypadám jako James Dean, ale že je vidět, že prej moc chlastám. Co na to říct, chce se mi spát. Byla moc krásná a voněla, kouřila drahý cigarety a furt se smála. V očích měla plameny, byla to velká láska. No jo, ale co dělat, chce se mi spát. Nechci vypadat jako James Dean, nechci kouřit drahý cigarety, nechci se smát, nechci polikat plameny, stejně to nejde, chce se mi spát. Protože když ráno přijdu domů, sednu si a zapnu televizi. Venku chodí krásný holky, začíná novej den. No jo, ale co dělat, chce se mi spát. Tady tří vojáků tady. Tenhle je za 20. prosince 86 za Chmelnici. Tenhle je za 27. prosince taky za Chmelnici. A tenhle malej je, když jsme hráli v roce 79 u Davida Sise. To nám dal on. Kdybychom přistoupili k pozdějšímu datu, tak tenhle pohár je za 13. listopadu v Lucerně. Na tento pohár mám příjemnou vzpomínku, to je pohár, který jsme dostali v Malostranské besedě, když vypla elektřina a nemohli jsme ukončit vystoupení. Tamhle ten pohár, to je takový osobní pohár, z kterého piju pivo občas. A tohle je pohár, který určila Dany Kančák. Nebe je zatažený, svítí na něj pomeran. Vrány na pláni se lekaj, tak nepláč. Najednou se dostaneš do studia, kde
vznikne kolem tebe nějaká parabola, je to, že režiséři k tvýmu životu používají trpaslíky nebo různé blbosti v bazénu, který bys nikdy nedělal. Je to něco, jako kdyby si čet Alenku Říšiju. Dobrý den, toto je balada o irském farmáři, který zavraždil svou ženu a nechal jí sežrat prasatům. Televizním divákům bych rád vzkázal, aby než začnou někoho kritizovat, aby nejdřív se zamysleli sami nad sebou.